zem, ale na podlahu. Na kachličky. No. Podlaha. Máme 28.7.2012 a blíží se druhá epizoda naší RC expedice na Huštejně. Po prvním dílu s názvem Hustý les nám startuje epizoda číslo 2 s názvem Geocaching. Tady vidíte pilota Honzu Baňaře, který si zrovna vybírá trošičku náročnější terén, protože teďka se pojede minimálně 1,5 km po této asfaltové příjezdové cestě. Tak šampione, jak se ti líbí začátek expedice? Dobrý. Dobrý. Řídit to jde? Tak a my jedeme k první kešce, tak se zvědavej, co tam najdeme. Počkej, zastav, podíváme se na aktuální stav. 740 metrů za 14 minut, no to je teda výkon, jedem. Co nám ukazuje ten přístroj? Už za chvilku bude ta keška? Ano, tady to někde bude. A znamení je co? Choroš? Sakra Choroš, no to jsou zvědavé, kde tady budu hledat Choroše. Tady je řeka, tady je jakási stanice, lehce nám poprchává, poslední člen expedice ještě dojíždí na první expediční část, teda první bod, a teď se bude hledat Choroš a budeme mít první část geocachingu za sebou. Pozor, auto! Prosím vás. A konečně aspoň jeden expediční vůz projel tady pod silnicí tímto mostem a blížíme se ke geocachingu číslo 1. Ano, ano, ano. A jsme na místě. A mělo by to být tady v tomto Choroši. Tak to jsem zvědav, co tam bude. O, nekomentujte to, pozor, Choroš, no. A tady by mělo být... Prosím. Otevři to. Doufám, že tam nebude nějaká chemická sloučenina. Pojď, namažem se, našli jsme. Co tam je? Co tam je, Honzo? Pokomentuj to, co to je. Co to je? Na podepsání. A? Co to je? Logbook. Hej, co to je? Jo, logbook. Takže jsme jakože tady byli, zapíšeme se. Šu. OK. Ka. Nevypadne. Takže po kilometru a 130 metrech jsme našli první kešku, 23 minut a pokračujeme bodu číslo 2, stále po asfaltové silnici. Jak se ti líbí expedice? No je dobrá, zatím. Zatím dobrá? Ale ten Choroš, to jsem jako nevěděl, že to tak bude vypadat. Je! Oni to neznají. Druhá dopravní situace, budeme ji muset opět řešit. A my se blížíme k druhému bodu geocachingu. První expediční vůz přijíždí, druhý vůz přijíždí a máme tu studánku, kde budeme hledat právě další překvapení. Co jsme našli? Je, škoda, že tady mají nájem. Hej, dinosaurus. No a bývaj tam byl. No vidíš to, a tohle. Takže tady máme druhý nález. Druhý nález naší expedice Geocaching Hoštejn. Expedice. Pozor, už to zase píšem do nějakého deníčku. No, máme za sebou druhou část. A terén nám trošku přituhuje. Trošku nám to přituhuje. My jedeme na třetí expediční kešku.
Ano, pěkně pomalu. Právě přejíždíme řeku Sázavu a... Protože jsem se díval do mapy, to je Sázava. Koťo, kolik to má? Co? Co sledujete? Ano, kolik máme kilometrů na to? Můžeme se podívat na GPS? 304. Kolik? 340. Jak 340? Blbost, 2 kilometry, 360 metrů a 54 minut. To jdeme, tak jdeme dál. Minus 4 metry pod mořem. Tak tady máme znázornění bodu, kam jdeme. To znamená, že po této lesní cestě terén se nám trošičku začíná přitvrdit. Ještě jsem zapomněl poznamenat, že hledáme dva statné habry. Takže pozor, tady červený vůz přijíždí k dalšímu styčnému bodu. Já jsem to fotil. Jedem, pomalu jedem. Ke studánce je další, výborně. A jsme u studánky. No, pěkně pomalu. Aj. Jo, srovnej to. Jo, dobrý. To půjde na kola, to je dobrý. Ne, na kola to nešlo. A máme viníka. Tak a naše expedice pomalu jistě se blíží ke konci. Najíždíme opět na asfaltovou cestu. A... Tak. To jsem ještě nevím. Výprava končí. My jsme zpátky na základně, jak se říká. Tady vidíte celý chatový komplex, ve kterém jsme ubytováni. A epizoda s názvem Geocaching Hošten je úspěšně za námi. Více skoro 5 km jsme ušli při této výpravě. No a jízdu samotnou jste samozřejmě viděli na záznamu.